Milí bratři, milé sestry, milí sledující, dovolte mi, abych vás pozdravil v den, kdy si připomínáme poslední večeři našeho Pána Ježíše Krista se svými učedníky. Budeme číst z Lukášova evangelia z 22. kapitoly, verše 7 až 46. Nastal den nekvašených chlebů, kdy měl být zabit velikonoční beránek. Ježíš poslal Petra a Jana a řekl jim, jděte a připravte nám beránka, abychom slavili velikonoční večeři. Oni mu řekli, kde chceš, abychom ji připravili? Řekl jim, když vejdete do města, potkáte člověka, který nese džbán vody. Jděte za ním do domu, do něhož vejde, a řekněte hospodáři. Mistr ti vzkazuje, kde je světnice, v níž bych jedl se svými učedníky velikonočního beránka? A on vám ukáže upravenou velkou horní místnost. Tam připravte večeři. Odešli a nalezli všechno, jak jim řekl, a připravili velikonočního beránka. Když nastala hodina, usedl ke stolu a apoštolové s ním. Řekl jim, velice jsem toužil jísti s vámi tohoto beránka dříve, než budu trpět. Neboť vám pravím, že ho již nebudu jíst, dokud vše nedojde naplnění v království božím. Vzal kalich, vzdal díky a řekl, vezměte a podávejte mezi sebou. Neboť vám pravím, že od této chvíle nebudu píti z plodu vinné révy, dokud nepřijde království boží. Pak vzal chléb. Vzdal díky, lámal a dával jim se slovy. Toto je mé tělo, které se za vás vydává. To činíte na mou památku. A právě tak, když bylo po večeři, vzal kalich a řekl, tento kalich je nová smlouva, spečetěná mou krví, která se za vás prolévá. Avšak hle, můj zrádce je se mnou u stolu. Syn člověka jde, jak je určeno. Běda však tomu člověku, který ho zrazuje. A oni se začali mezi sebou dohadovat, který z nich je ten, kdo to učiní. Vznikl mezi nimi spor, kdo z nich je asi největší. Řekl jim, králové panují nad národy. A ti, kdo jsou u moci, dávají si říkat dobrodinci. Avšak vy ne tak. Kdo je mezi vámi největší, buď jako poslední, a kdo je v čele, buď jako ten, kdo slouží. Neboť kdo je větší, ten, kdo sedí za stolem, či ten, kdo obsluhuje. Zdali ne ten, kdo sedí za stolem, ale já jsem mezi vámi jako ten, který slouží. A vy jste ti, kdo se mnou v mých zkouškách vytrvali. Já vám uděluji království, jako je můj otec udělil mě. Abyste v mém království jedli a pili u mého stolu. Usednete na trůnech a budete soudit 12 pokolení Izraele. Šimone, Šimone, hle, Satan si vyžádal, aby vás měl tříbit jako pšenici. Já jsem však za tebe prosil, aby tvá víra neselhala. A ty, až se obrátíš, buď posilou svým bratřím. Řekl mu, pane, s tebou jsem hotov jít i do vězení a na smrt. Ježíš mu řekl, pravím ti, Petře, ještě se ani kohout dnes neozve a ty už třikrát zapřeš zemi, že mne znáš. Řekl jim, když jsem vás vyslal bez měšce, mošny a obuvy, měli jste v něčem nedostatek? A oni mu odpověděli, neměli. Řekl jim, nyní však, kdo má měšec, vezmi jej a stejně tak i mošnu. Kdo nemá, prodej plášť a kup si meč. Pravím vám, že se na mě musí naplnit, co je psáno. Byl započten mezi zločince. Nebo to, co se na mne vztahuje, dochází svého cíle. Oni řekli, pane, tu jsou dva meče. A na to jim řekl, to stačí. Potom se jako obvykle odebral na Olivovou horu. Učedníci ho následovali. A když došel na místo, řekl jim, modlete se, abyste neupadli do pokušení. Pak se od nich vzdálil, co by kamenem dohodil. K
klekl a modlil se. Otče, chceš-li, odej mi ode mne tento kalich, ale ne má, nýbrž tvá vůle se stane. Tu se mu zjevil anděl z nebe a dodával mu síly. Ježíš v úzkostech zápasil a modlil se ještě usilovněji. Jeho pak kanul na zem jako krůpěje krve. Pak vstal od modlitby, přišel k učedníkům a shledal, že zármutkem usnuli. Řekl jim, jak to, že spíte? Staňte a modlete se, abyste neupadli do pokušení. Amen. Pokušení je skutečně veliké a bez modliteb nemůžeme obstát. Učedníci byli hotovi Ježíše následovat. Petr sám vyznával, že je ochoten jít s Ježíšem do vězení i na smrt. Ale když přišlo na akorát, nedokázal se k pánu přiznat. Náš pán toto všechno věděl a s bolestí přijímal jak zradu, tak opuštěnost, tak hřích každého z nás. A v tuto vzácnou chvíli, kdy byl v Getsemanské zahradě a modlil se ke svému Bohu, k našemu pánu, přijímal to, co bylo Božím plánu k naší záchraně. Přijímal to, že těžké věci, utrpení, zrada, odpadnutí, ale také pokání, obrácení a obmytí Kristovou krví jsou součástí plánu Boží spásy. A podobně, jako když Izraelité si připomínali své vysvobození z Egypta, kdy natřeli veřeje a nadpraží svého domu beránkovou krví, tak i my, křesťané, kteří se ke Kristu hlásíme, jakkoliv slabí, bychom měli přijímat moc Kristovy krve nad našimi životy a odpuštění hříchů, které v ní máme. Možná jsme jako ti učedníci, kteří uvažovali o tom, kdo z nich je největší, kdo z nich bude sedět po pravici Ježíšově, kdo z nich bude ten, na kterého bude vidět. Ale pán Ježíš říká, že on přišel jako ten, který slouží. Tak zkusme i v této velikonoční době vidět nejenom pána Ježíše, ale i sami sebe jako omilostněné, osvobozené hříšníky, kteří patří do Božího království a kteří slouží druhým a přivádí je zpět domů k Bohu. A já věřím, že když budeme setrvávat v modlitbách a když budeme prosit, abychom měli sílu obstát, tak nemusíme podávat ani nějaké heroické výkony, protože Pán Ježíš už za nás vše vykonal, za vše zaplatil. A na nás je jenom, abychom tuto jeho oběť za každého z nás dokázali přijmout a ve víře vykročit tomu, co pro nás Bůh připravil. Pomažme o těchto velikonocích veřeje našich srdcí Kristovou krví. Poprosme Pána za odpuštění a spolehejme na moc Kristovou krve v našich životech. Protože ne my jsme zvítězili, ale on je ten, který zvítězil na smrti a v jehož jménu máme věčný život. Buďte pozbuzeni a radujte se, že i když kolem sebe vidíte věci, které nejsou pozbudivé, tak jako to bylo v době Ježíšově. Takže zatím už pán připravuje za mraky zázraky a připravuje vysvobození izraelského národa, těch, kteří ho následují a těch, kteří vzývají jeho jméno. Amen.